Kdybychom si vypočítali ještě jeden příklad na, ten, na ty polynomy, to znamená na tu limitu, kdy vlastně nahoře máme větší polynom a dole menší polynom, a ukážeme si vlastně, co nám jakoby vyjde tady, a že tenhle ten příklad je trošku odlišný od těch, co jsme měli nahoře. A ono už možná někteří z vás tuší, když se na to podíváte, tak jako asi proč. Ale pojďme na to, zase to normálně úplně běžně to vypočítáme, jo? Takže limita n jdoucí do nekonečna, zase vytknu ten největší, což je tady n na druhou, že jo, nahoře. N a n na druhou, tak vytknu n na druhou. A co mi zbyde? Minus 8 plus 1 lomeno n. To je dobře? Jo, to by mohlo být. Tak, a dole zase vytknu tu největší n, no, tak tady mám jenom n na prvou, tak vytknu n, že jo. A zbyde mi 3 plus 5 lomeno n, pardon. Tak. No a co teď uděláme? No uděláme úplně to samé, co jsme dělali předtím. Znamená, tadyhle zkrátíme n, takže n, a tady mi zbyde jenom n. Minus 8, 3, to je OK, a tohle to půjde k nule. Zase jedničku dělíme nekonečném, bude to n k nekonečnému, a pětku děláme, dělíme taky nekonečném, takže taky nula. Tak. Zase si tady píšeme jako ten mezikrok, který by tady jako správně být neměl. Tak. Nahoře mi teda zbyde co? Tady bude nějaký n, a dole zbyde jednička. Tak, tady zbyde minus 8 a tady bude plus 0. Tak. A tady dole bude 3 plus 5 n, taky 0. Tak. A zjedete si, co nám zbyde? Minus 8 n lomeno 3. Tak a zase my víme, že to n jde jakoby do nekonečna, že jo? Je fajn, že n, když je do nekonečna, ale bacha na to, že tady je to mínus. No, to je jako ta podstata, jo, bacha na to. Tady je prostě tohle to mínus. No, takže na to bacha. To znamená, že tohle to celý, když za n jakoby dosadíme vlastně to nekonečno, tak tady bude mínus nekonečno, jo, celkově to vyjde. A zase tenhle ten krok by tady jakoby by neměl. Tak. A teď, když si to jako shrneme, tak jako, co nám vlastně vyšlo? No, tak vždycky nám vyšlo buď plus nekonečno. Jo, tohle to jsou ty příklady, co jsme pustili předtím, já jsem jenom očísloval. Takže první příklad plus nekonečno. Druhý příklad plus nekonečno. Třetí příklad plus nekonečno. Čtvrtý příklad minus nekonečno. A když nad tím zamyslíte, tak je to logický, protože pokud nahoře máte větší polynom, jako by to n na větší číslo, no tak ten hořejšek poroste rychlejc než ten spodek. No a pokud tohle to poroste rychlejc, no tak vlastně směřujete do čím dál větších čísel, to znamená do nekonečna. A jde o to, jestli jako směřujete do plus nekonečna, nebo naopak, můžete ještě teď ho směřovat do minus nekonečna. No a čím je to vlastně určený? No je to vlastně určený jenom tím, jestli vždycky u toho většího buď nahoře nebo dole vlastně stojí jakoby minus. Jo, všimněte si, když pojeme tady odsaď, jak to tady je. Tady bylo největší, ječka, já chcem nějakou super barvu, jsem třeba takováhle. No, to je mohlo jít. Tak, co je tady jakoby největší, ty n? No tak tady je to 4n na pátou a tady 4n na čtvrtou. Zbytek dejme domů, jakože mi je vlastně nezájem. No, když se na to podíváte, tak jako tady je plus, tady je vlastně taky plus, že jo, před těma čtyřkama, tak no a víme, že tohle roste rychleji, tak to půjde do plus nekonečna, ne? To je tohle. To tady je ta dvojka. Tam bylo největší co? Tam bylo největší tohle, no a tohle. Zase zbytek, dejme tomu, jakoby v úvodovkách, mě prostě nezajímá. No a zase, tohle to roste rychlejc než tohle, ale v obojí je plus. Takže zase plus nekonečno. Výsledek. Co třetí příklad? Tam bylo největší tohle a tohle. Všimněte si, jak nám z toho vznikají úplně krásný pomalovánky. To znamená, zase, tohle to roste rychlejc než tohle, protože tady je n na druhou. To znamená, ale tady jsou pořád pluska, 8 a 3, jo, tak pořád plus, takže pořád to musí jít do plus nekonečna. Jenže, pak tady 4, co je největší? Tohle, no a tohle. Všetli si, že tohle to má před sebou plus 3n a tohle to je minus 8n na druhou. Takže tohle to roste rychleji než tohle, jinak řečeno ten vršek takhle jako převálcuje ten spodek, ale bacha na to, že je tady to mínusko. To znamená to, když je tady to minus, tak to musí být minus nekonečno. Stejně tak, kdybyste tady měli plus a tady dole bylo minus, tak je to opět zase minus nekonečno. Jo, takže víceméně to nemá smysl ani moc počítat, prostě když vidíte, že nahoře máte větší ten polynom než dole, tak prostě víte, že to půjde do nekonečna, teď je otázka do plus nekonečna nebo minus nekonečna, tak si jenom mrknu na to,
co stojí, nebo jaký znamínka jsou u těch největších prvků, které jsou vždycky N na něco. No a myslím, jestli mi dávají dohromady plus nebo minus. No, takže když mi dávají, že když je tady minus a plus, tak je teda minus. No, no to je jako by celá věda.